Oh, shit, už to začíná. Už začínají ty zvuky. Oh! Co to bylo? Ahoj, mě vítá, mé jméno je Buk a já vás vítám u nové Let's Play série. Dnes se podíváme na hru Paranoiac. A jak můžete vidět, vy mě vidíte. Přesně tak. Svítra jsme se rozhodli, že si pořídíme webky a natočíme se u nějakých Let's Play. Ne u všech, jenom některých. Takže nevím, jak to bude ještě fungovat, každopádně proč zrovna u té hry? No, asi podle názvu to je docela jasný, protože je to hororová hra. Ano. Opět se vrháme do víru nějakého 2D, nějaký 2D adventury hororový, kde zase nám někdo umřel, někoho budeme muset hledat a podobně, však to znáte. Takže máme tady paranoják, máme tady webku, já doufám, že se nic neposere. Já bych se ani nedivil, kdyby se něco podělalo, protože teď to je můj první pokus, kdy něco dělám s webkou, takže kdyby se něco podělalo, tak mějte trpělivost. Takže paranoia, jak jsem říkal, hororová 2D adventura, opět z nějakého RPG makeru, Wolf editoru a podobně, takže to bude takový kostičkový pixelový anime trošku. Takže já doufám, že se vám to bude líbit. Tak já doufám, že mě taky, protože mě asi klepne z toho. Protože víte, jak já dopadám, já jsem strašně lekavý člověk. Ano, tato hra obsahuje náhle překvapení, nějaký krutý obrázky, takže lidi se slabým srdcem a kdo nemá rád hororové hry, by neměli hrát. To jsem já asi. Já nemám rád hororové hry. Ale i tak to budeme hrát, co bych pro vás neudělal. A sám mě zajímá, jaký to bude, protože já jsem strašně zvědavý člověk, ale potom, jak zjistím, co tam je, tak už se bojím. Autor se nemá žádnou odpověď za to, že sám je co stane, takže jestli tady bude ležet na zemi, tak za to prej nemůže. Bla bla bla. Máme mít teď ty všechny rady v hlavě. Máme na to myslet, jasný. Takže, už to byly 3 roky od doby, kdy moje tetička zemřela. Chudák. Takže dobrý, takže jsme bez tetičky. A kvůli jistým událostem jsem se přestěhovala do nějakého bytu, nebo domu, který byl zanedbán od její smrti. Jo, takže asi její byt. Docela make sense, že jo. Už nám to i vrže. Dobrý, takže takhle vypadá hra. A jo, takovýhle prostředí se budeme pořád pohybovat. My se jmenujeme Miki Takuma Mura Mura. Dobrý, budeme říkat Miki. My budeme Miki. ano, tato místo je celý zaprášený. Hádám, že od té doby, co všichni odešli, tak tady ty 3 roky nikdo nebyl. Podívám se podobně. Takže se nepodívám podobně. Dobře, ven ji nemůžeme, protože prej není důvod. Já bych teda možná, když by tady takhle vrzali dveře a všel, jak tady strašil, tak bych okamžitě utekl, takže tady očividně asi má tady Miki trošku jiný názor. A dobrá, máme tady nějaký šatníky, kabát, kytičku dokonce, bomba, decorative plant. Můžeme se mít? Super, hajzlík s botama. Tak aspoň víme, kam bude chodit často. Tak, já nevím, máme tady proskoumat dům, tak ho proskoumáme. Jak říkám, hru jsem nehrál, nevím, ani jsem neviděl na žádný videu, takže... Medvídek. Proč tady je vycpaný medvídek? Já nevím, protože to třeba položili. Ale mohl bych si ho vzít. Hurry place, počkej, to je safe? Large safe, no jasně, to taky nenápadný prostě, jakože když chcete schovat safe, dejte si ho přímo do obyváku. To jsou ty druhé dveře. It's locked. Dobrý, tak tam nemůžeme. Tak jdeme na druhou stranu. Se můžeme. Vypadá to na další nějakou koupelnu. Sprcha, vana. Tyjo, tetička se docela měla. Sprchu, vanu, mít všechno, tyjo. Tady to vypadá jako nějakou kuchyň. A další asi musíme projít všechny místnosti. Jo, tady se dá pokračovat. Co tady? Wow. Tak to je jiná tohleto. Běk, odsi můžeme odejít. Zkusíme ještě se mnou doprava. O, dobrý, takže jsme venku. A dokonce úplně šustí drávu, úplně šššš. Tady doufám, že to nebude moc nahlas. Říkám, tady ten první díl byl takový hlavně testovací. Takže tak napište do komentářů, co si o hře myslíte, co si myslíte o webkameře. A no, tak nějak šel jak všechno. Teď jsou ty místnosti propojené, což je fajn.
To nám snižuje možnosti. Tento je zamčený. A zamčený, ano. Ještě se mnou nahoru můžeme jít. Další hajzlík, super. Tak aspoň tady máme dost hajzlíku. Je fajn. Další nějaký, co to je, nějaká ložnice, bych řekl. A to je sakra velký dům. Locked. Locked. A locked, ano. Dobrý, tak jsem obešel celý dům, co dál? O! Telefon. Ne. Hledejte, Míšové, hledejte, kde může být telefon? Ne. Tady? No, tohleto telefon ne, není. Jsou hodiny. Ha. Jako je fajn, že nám tady zvoní tady telefon, jak nalézt, jako kdyby volali nějaký, já nevím, hasiče. Ale ještě ho najít, bylo by to docela fajn. No, že myslím, že byl... Probably locked, jo. Všichni se mnou nahoru se dá jít? Jo, nic tam není. Ale no tak. Mohli by udělat taky trošku jako zesilující zvuky, jestli se blížím nebo jsem dál? Locked? Ne. Tady jsem byl, tak to by někdo tady vpravo. Come on. Může být tady? Jo. Tady je telefon. I see you. Hello? Ano. Kdo to je? Oh, Vicky, už tam seš, jo? Jo, jo, to, tak to je mamka, dobrý. Jak to vypadá v tvém novém domově? Oh, já si myslím, že docela skvělý. Jo, je to tady hodně špinavý, ale je to pěkný a velký. Jo. Nemyslete na to, nemyslete na to. To nebyl můj smysl. Dobrý, jsem rád, že to slyším. Tvoje zavazadla by měly přijet zítra. Sami? Asi jo. Můžeš se něco zeptat? Ano, povídej. Našel jsem spoustu zamčených dveří všude po domě. Máš nějaký klíče? Klíče? Ne, neměla bych mít. Asi měla nějaký komplex. Když zamykala dveře ve svém domě. Trošku hloupý, když se mě ptáš. Jo no, proč bych se ptal jí, že jo. Ale, dobrý, dělej co chceš s tím. Prostě, to není můj problém. Dobrý, zavolej si nějakýho toho zámečníka, který ti otevře. No, nazdar. No, ahoj no. Dobře, to se ti dobře vyjebala. Už je pozdě. Já bych si dát sprchu a jít spát. Dobre, tak si dáme sprchu. Tam byla, to byla kuchyně tady, že jo? Já mám úplně zpříšený, jo, dobrý. Orientační smysl. Takže tadyhle byla koupelna, ano. Jo, dám si. Jo, dá si sprchu, tak to je fajn. Že se tam mohl taky dojít, to bych zvládnul. Dobře, teď máme black screen. A sprchování. Radši to vycenzurovali. Dobrá. Jo, takže ten návštěvní pokoj je v druhém patře a měl bych přespat tam. Dobrá, tak jdeme teda do druhého patra. What the fuck? Dobrý. To spadlo jenom tohleto, tak to je v pohodě. A klíč? Byl v kapse u kabátu, dobrý. Ale nevím kam jde. Nechci jít na lov teďka, takže půjdu se vyspat. Dobře, takže jsme získali klíček první, což je fajn. Tak a ta ložnice byla někde tady, že jo? Jo. Tady se můžu vyspat? Jo. Jo, dobrý, takže mám nějaký problém, že spí v nějaký cizí posteli, ale jde se nám vychrápat. Ok, no. Tak si běž vyspinkat. A kapa ti tady voda. Asi si nezavřela pořádně kohoutek, když jsi sprchovala. Oh, shit, už to začíná. Už začínají ty zvuky. Co to bylo? Další voda. Jestli budou takovýhle hnusný obrázky přes celý screen, tak mě švihne. Sen?
Nemůžu si vzpomenout. Jo, a zapomněl jsem si vzít nějakou medicínu, nějaký prášky asi. Možná proto jsem se probudila. A mám žízeň. Měla bych jít do kuchyně si vzít nějakou vodu. V noci do kuchyně? Ne, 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 ne. V takovým domě sám ne. Rozhodně ne. Den první. Já myslím, že to byla noc. To je spíš noc první, ne? Kuchyně dole. Tady, že jo? Ne. To je koupelna. Vedno tady. A kde mám ty... Jo, počkej, ona chce vodu. Tak to se napije prostě odsaď, ne? Jo. Dobrý. Logický. Ježíš, na tom vypouštíš celý boiler, ne? Nebo... Hmm. Ah. O. Oh. Co pak? Vypadaly ti vlasy? What the? Foj. Odkud to přišlo, sakra? Já musím tu vodu zkontrolovat. Jo, vzory to asi vyplavalo. Dobrý, takže to musíš zítra zkontrolovat. Teď se chci prostě jenom vyspat. Dobrý, tak. Co to bylo? Slyšel jsem něco? Ne! Nope! Ne. Otevřelo se to. Myslím, že tady ty dveře nebyly otevřený. Proč se neotevřely? Stay out? Nope. Mm-mm. Dá se to uložit někde? Diary? Jo. Dá se to uložit, dobrý. Uloženo. Jako, nechce se mít dovnitř, ale... Asi to není otevřený jen tak, že jo? Tak jdeme dovnitř. Co pak to je? Nějaká skvrna. Could it be? Mohlo by to být... Krev! Tak tady mám nějaký poličky a... Dobrý. Nic jinýho. To je fajn. Do... What? Ne, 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 ne. Zmiz, rychle běž chrápat. Ale ne. Co to je? Zmiz! Začni utíkat! Ne. Proč to jde ke mně? Co to je? Je to hnusný, uteč! Já nemůžu nic dělat. Odporný, musím se dostat pryč. Jo. Jde to po mně. Musím utíct. Kde bych se měl schovat? Měla schovat. Jo. Vysvětlit. Utíkací metodu. Přesně tak. Je tady několik různých míst, ve kterých se můžeme v domě schovat. Vyber si místo, kde se schovat, a než monster přijde do pokoje. Takže si to dobře rozumím, takže musím utíct do pokoje, tam se schovat ještě předtím, než on přijde. Protože pak by mě asi našel, že jo. Takže z různých těch možností to schování, jedna je správná a dvě jsou jistá smrt. A ve zbytku budeš nalezen. Hmm. Jo, takže prostě to pronásledování prostě pokračuje, dokud nenajdeme nějaký správný místo, kde se schovat. Dobrý. Jakmile tě monstrum následuje do pokoje, tak se tam nemůže schovat, jo. Tak jsem pochopil správně, dobrý. Jo, pokaždé, když utečeme, tak správný místo na schovávání se změní. The chase will begin now. Dobrý, takže zdrháme teď. Jo, on je rychle jako prase. Ten je rychle jak idiot. To si děláš, prdel. Dělej, schovej se. Ne. Ne, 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 ne. Pryč. Schovej se. Jo, jo, spousta místa tam. Ať tam není, ať tam, ať se nenajde. Ať tě nenajde. Aaaaaa! Do prdele! Ne! Asi mě našel. Pryč. Not here! Somewhere else! Pryč. To snad ne. To si děláte prdel.
Game over. Load. No dobrý, já to musím teďka uložit. Jo, určitě jsem tam nebyl ještě. Hele, tomu se musím utíct, go in. Tady si přečtu tohleto, dobrý. Teď uteču pryč. Uteču do pokoje, tam si to uložím, abych zase nemusel ty dialogy. Kruce, na to bylo hnusný. Makej. Teďka se plíží jak úplně kokot, pomalu prostě úplně No. To proč se nemůže plížit takhle předtím? A ne, on musí být rychle jak debil. Kolik je čas? Ještě máme chviličku času. Fuj. To je hnusná držka, to není možný tohleto. Můžu to třeba uložit. Where should I hide? Tak moment. Diary. Uložit. Jo, tady je tyhle dat na uložení jako svině. Takže, moment. Dá se tam ještě někam schovat? Jako, ještě jinam... No, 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 ne. Dobrý, takže já failuju už první setkání s tím idiotem. Nice. A reload. Dobrá. Musíme být rychlí, když jsme to uložili tak skvěle. Dobrá poznámka. Jako určitě já to fakt nechci úplně od začátku. Run, run. To nebylo vtipný. Ani trochu, ani trošku vtipný. Doufám, že ty hnusný zvuky slyšíte, protože jestli ne, tyjo, tak to je fakt škoda, protože to je fakt hnus do dolů, protože tam, ne, počkej, není teď nějak zamčeno. Do trezoru, tak tam prej, že ne. Já jsem se netrefil. Tak moment, takže vlevo dole ne, tam big no no. Ne, do shit. Ha, on za mnou nemůže, debil. Tak se dostanu teďka. No jistě. Jistě. By fucking not. A rychle pryč. Tyba, on už je za mnou, hajzo. To je hajzlík. Dobrý, tak jsem se zasek na hajzlíku. To je vřítí tohleto. A teď budu půl hodiny zdrát před tím idiotem, který je úplně na začátku. Jo, pod postel, schovej se tam, a ať tě nenajde. Ať tě nenajde, ať tě nenajde, ať tě nenajde. No tak. Come on. Tři místa. Tu už jsem se schoval, schoval jsem se ve skříně tady. Pod postelí. Kde bych se mohl schovat dál, krucinál? Neříkejte, že tak kurevský hardcore. Už tady u toho sedím, tyve, já nevím, 10 minut, abychom tady kokot totální. Sedím se utíct. Já tady se asi neschovám, no, tak to dává. No co smysl? Pryč, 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 pryč. Dej mi chvilku na rozdejchání, ty hajzle, ošklivý. Ne, já jsem se zasek, já jsem se zasek. Já jsem se zasek, já jsem se zasek znova. Docela úzko, ale zkusím to. Zkus to! Tam tě přece najde může. Teď to jsou šuflíky pitomí. Ne! Tady už není snad jiný místo. A ještě zkusím... Hej, lepé, kem je? Ne, tam nemůžu jít. Tam to prostě nejde! Kde se mám schovat, krucinál? Můžu dolů zrhnout. Tady očividně to nejde. Nevím proč. Tak. Co kdybych se schoval tady? Ch je napětí. Ne, běž už do hajzlu. Odejdi. Jo. On odchází. On odchází! Haha! Asi. Já nevím.
Jo! Je to tam, je to tam! What? It's morning? Jo, už je ráno! Jo, usnu, usnu asi, usnu. Oh. Ta věc už je pryč, ano. Díky bohu. Vážně, co to bylo tu poslední noc? Co to sakra bylo? Sen? Ale bylo to tak strašně reálný. A opravdu jsem se schovala v tom šatníku. Oh. Aspoň ta pryč je, aspoň ta věc je pryč. Doufám. Musel to být nějaký zatoulaný pes, jo. Určitě pes. Se mi potřebuje řešit ještě pár věcí na tom místě. Dobrý. Našel jsem klíč, takže měl bych najít dveře, kterýma to jde otevřít. Dobrá, první co uděláme, diary uloží, protože nope, znova už to najdu. A já si myslím, že strávil jsem tady dost času a video je tak akorát dlouhý, takže já si myslím, že pro první epizodu tohle bude všecko, takže napište do komentářů, co si myslíte, jaký to bylo, co si myslíte o hře, co si myslíte o facecam a jestli v tom mám rozhodně pokračovat nebo to radši udělat bez webky, já nevím, protože nechám to na vás. Taky samozřejmě, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, napsat nějaký komentář a naště naše webové stránky Facebook nebo otvíráme se nějakého dalšího videa. Mějte se pěkně s tím, ahoj!